Ostrovský juniorský volejbalový tým SK Borek hraje první juniorskou ligu, což je druhá nejvyšší soutěž v republice. V neděli přivítali svěřenci trenéra Miroslava Křížka na domácím hřišti tým Aero Odolená voda. No, tak tento zápas bude asi hodně těžký, protože se jedná o družstvo na špici tabulky. No, je to družstvo s tradicí a my teda doufáme, že se s nima popereme. Ostrovský tým, kterému před zápasem patřila šestá příčka v tabulce, se silného soupeře nezalekl. První zápas měl velmi vyrovnaný průběh, přesto favorizovaný soupeř zvítězil 3-1. Druhý zápas začali domácí pěkně z Ostra, do soupeře se řádně obuli a především první set byl velmi dramatický s výsledkem 31-29 pro domácí. Tento vyhraný set soupeře z Odolené vody zlomil a ostroští měli navrch až do konce zápasu. Zaslouženě zvítězili 3-0. Body se tedy spravedlivě dělily. SK Borek Ostrov zůstává na šestém místě v tabulce s rozdílem jednoho bodu na pátého. Tým Aero Odolená voda díky jedné prohře klesl na druhé místo. Nyní je v čele tabulky Liberec, se kterým se Ostrov utká již tuto sobotu. Vysílání TV Západ můžete sledovat každý den na programu regionální televize na satelitu nebo u vašich kabelových operátorů. Vysílání pro vás připravujeme také na programu UPC Express. Videa a mnoho dalšího můžete nalézt na našich stránkách www.zapad.cz. Těšíme se na vaši návštěvu.